Zdravím pařeny, tady je Michal nebo Dust. A vítejte u mého dalšího komentovaného gameplaye ze hry Dota 2. A dneska tady máme Storm Spirita, za kterého hraju já. A pravděpodobně půjdu na midlane, protože Storm Spirit se samozřejmě hraje na midu s botlou, takzvaný Bottle Rush. V podstatě si koupíte to, co jsem si koupil já. A skipnete Mantle of Intelligence, abyste měli peníze, rychlejší peníze na botlu. A já se podívám, proč tady nemáme player perspective, free camera, player perspective. A nějak nám nejde přeskočit na Stone Spirita, což je dost nepříjemný, tady to jde a už je to tady. No, dobrý, paráda. Možná jsem to dělal jenom já sám, že jsem si prohlížel ty jejich hrdiny, což bude asi pravděpodobně ta situace, která nastala, protože už si to přesně nepamatuju. Takže Storm Spirit, jeho skilly. První skill, když na to najedeme, se jmenuje Static Remnant. V podstatě za sebou necháte na 12 sekund, když na to kliknete, takovou výbušnou vaší kopii, v podstatě taková mina, která je vidět, a když k ní někdo přijde, tak vybouchne. Jak vidíte, kamarád si vzal Nyxe, takže jsem ho nechal, aby šel na midlane, protože Nyx je na lane úplně k ničemu. Pokud se nehraje třeba Trilane nebo něco podobného kvůli tomu stanu. Ale samozřejmě Nyx je daleko lepší, když hraje na midu ze začátku, aby se dostal rychle na šestku a potom všechny rozsekal. Což samozřejmě u Storm Spirita je taky pravda, protože když se dostane na šestku, dostanete Ball Lightning, což je vaše ulti, který vám dovolí lítat úplně všude, jak se vám zachce, a je to hodně, hodně dobrý genkovací hrdina, ale to Nyx je taky. Takže samozřejmě já jsem řekl, že půjdu na lane a dovolím mu jít na mid, protože pro něj to bude na midu v podstatě lepší v celkovýho hlediska. Já na té lane zvládnu víc než on, proto jsem se rozhodl, že ho nechám jít na mid. Nicméně první vlastně skill, který bych měl vzít, a nevím, proč jsem ho ještě nevzal, je Static Remnant. Protože, proč ne, dobře se s tím harasuje na začátku, dává to úplně dobrý damage. A druhý skill, který vemete, je tady ten Vortex. Co dělá Electric Vortex? V podstatě, když to někoho zakouzlíte, tak ho to bude přitahovat po určitou dobu k vám, jak si můžete všimnout. A nás to zpomalí o 50% na 3 sekundy, ale to vám zase tak nevadí. Takže tady máme pauznutou hru. To znamená, že to možná trošku přetočíme dopředu, aby jsme tady nemuseli čekat. To je právě kouzlo replayu. Nemusíte čekat na pauzy, které někdy můžou být až moc dlouhý. Jak vidíte tady, Krystalka to evidentně přímo nezvládá. To znamená, že budeme muset počkat na to, až se rekonektne, tak a už je zpátky. A my jsme zase zpátky na naší lane a tady to můžeme schodit. Mluvil jsem o Electric Vortexu, a zrovna v tu chvíli, kdy náš Nyx je zabitej Slarkem na midu. Takže uvidíme, jak mu to tam půjde, protože proti Slarkovi není úplně jednoduchý hrát. Electric Vortex bude přitahovat toho, na kterého zakouzlíte, k vám po určitou dobu. A poslední skill Overload. V podstatě, co jedete za skill build, je 1-1-1, teda v podstatě 1-2-3, dalo by se říct, nebo 1-1-1, a v podstatě dáte jeden do prvního, jeden do druhého, jeden do třetího, a jedete 1-1-1, a potom dáte do druhého, dáte další dva, abyste tam měli tři, protože v tu dobu, kdy do toho dáte tři, tak to trvá akorát tak dlouho, abyste si ho přitáhli úplně k sobě, a v tu chvíli, kdy to samozřejmě kouzíte a když se ho přitahujete k sobě, tak můžete zakástit Static Remnant. To znamená, že když se ho přitáhnete úplně k sobě, tak ještě potom u něj vybouchne tady to a dá mu to další damage. To znamená, proto se většinou maxuje ten druhý skill nebo dává se minimálně na třetí level. Samozřejmě tohle všechno by bylo daleko rychlejší, kdybych byl na midu, a tenhle hrdina má opravdu výborný skilly ve smyslu toho, že
pracují vážně dobře dohromady spolu. To znamená, že když za něj budete hrát, tak se pořád bude něco dít, pořád budete mačkat čudlíky. To znamená, že je to vážně zábava za něj hrát. Je to samozřejmě carry, je to inteligenční carry. Takových není moc, může to být například Obsidian Destroyer, nebo on se teďka jmenuje Outworld Destroyer vlastně. A tady to vypadá, že bychom ho možná mohli zabít, ale pravděpodobně asi ne. Pravděpodobně to přežije, hned dotíká na ten maledikt, což je škoda. Ale ne, dotíkal, no vida. Takže jsme nakonec ten kill doskali, já mám assist a Vol'jin získal kill, to znamená, že každý z toho máme něco. Co za Storm Spirita musíte udělat, je dostat se co nejrychleji k Bloodstoneu. No, protože Storm Spirit bez Bloodstoneu, to je... K čemu bych to přirovnal? To je jako Nikes bez lifestealu. Takhle, myslím, že to je ideální přirovnání. Protože, no to uvidíte v průběhu hry, proč je Bloodstone tak důležitý. Nicméně teďka na léně se akorát snažím získávat co nejvíc lázitu, protože jak už jsem řekl, Storm Spirit je carry. To znamená, že se musíte snažit získat co nejvíc peněz samozřejmě. A víš, doktor mě nechává farmy, takže to není zas tak hrozný. Ale samozřejmě, jelikož je to na léně a pořád jsme tady dva spolu, tak je to farmení daleko pomalejší, než kdybych byl na midu a mohl si farmit sám. Na druhou stranu už mám jeden assist, to znamená, že to trošku boostlo můj gold advantage na tom Pudgeovi. A tady vidíte, že našel ganknout Invis Slark. Tuhle hru měl Slark strašný štěstí na Invis runy a bohužel to Vol'jin odnese, i když se Pudgeovi nepoved ten hook. Ale jak už jsem říkal, mluvil jsem o těch carry intelligent hrdinech. Je to například ten Storm Spirit, pak to může být samozřejmě Obsidian Destroyer, který myslím, že se teďka jmenuje Outworld Destroyer už v této hře. Takže vidíte, tady to mě vážně štvalo, že jsem ho nedokázal zabít. Vážně štvalo. O 12 blbých životů, ale co se dá dělat. Byla tam krystalka, my jsme tam neměli vardy, bohužel. Víš, doktor nedělá moc dobrou práci, co se vardování týče, ale teďka ho odchytne, takže aspoň dostaneme za to kill. Byl jsem opravdu blízko ke svým Arcane botám a nedostal jsem je, takže jsem se rozhodl, že si rovnou můžu koupit aspoň vondku, když nic jiného. Když jsem na léně, tak se to hodí, zvlášť, že tam krystalka, že tam Butcher třeba bude kásit nějaký huky. To znamená, že... A taky vám to přidá samozřejmě staty a budete mít víc životů, protože kdybych měl třeba jenom o těch pár statů víc životů, nebo kdybych měl pár chargí na té vondce, tak bych ten fight přežil, nebo ne, že bych ho přežil, ale dokázal bych zabít přitom toho Butchera. Takže to bylo takový to moje odůvodnění toho, že jsem si tu vondku koupil nakonec. A teďka půjdu po Arcane botkách, takže budu nafarmím si tady 500, abych si mohl koupit energy booster na Arcane boots. Nicméně, abych se k tomu už po třetí dostal, dost často mi stává při těchto komentovaných mečích, že se strašně jednoduše člověk rozptýlí a začne mluvit úplně o něčem jiným. To znamená, že v podstatě já jsem chtěl říct další hrdiny inteligentní, které můžou carryovat, je to Obsidian, Storm Spirit, může to být například Silencer, Leshrac je taky poměrně, není zas tak obvyklej, ale není to úplně neobvyklý, že by taky byl carry se svým ediktem a tím, jak dobře zničuje věšky. Takže teďka nevím, co tady přesně ta krystalka dělala. Každopádně umřela a umřel i Slark. Což znamená, že já mám teďka obrovský level advantage, protože oba dva tyhle killy byly solo killy. Mám tisícovku, což je ideální na Arcane Boots. A teďka v podstatě tohle mě dostalo na tou naší lineou strašně do popředí. Ani nevíte, jak tenhle fight, tyhle dva killy byly důležitý, ale věřte mi, že byly. A já už nebudu snad mluvit o těch int carryech. Je tam ještě Zeus třeba, to je taky int carry. Ale to teďka není důležitý. Každopádně teďka tady mám naprostý free farm, jak vidíte, dva hrdinové jsou na top lane. Dva hrdinové jsou v bázi, jeden je na midu, oni vůbec nefarmějí tu lineu. To znamená, že naše
náš Gold Advantage by teďka rozhodně měl být poměrně vysoko, jak vidíte, mám nejvíc farmu teďka, samozřejmě. A Gold per minute to jsem nechtěl, chtěl jsem tady Current Gold, vidíte, tohle jsem taky nechtěl, sakra, kde to je? Jo, to je tamhle vlastně, aha, já to hledám celou dobu blbě, tady. Vidíte, jsme na tom s penězma o něco líp než oni, sice je to jenom o 500, což je v podstatě nic, ale pořád jsme na tom líp. A co se týče zkušeností, tak jsme na tom líp v podstatě úplně stejně. Tady to vyhodíme. Game stats, tak přesně tak. A já se tady mezi tím budu farmit. To znamená, že teďka nevím, proč jsem si nekoupil Arcane Boots. Možná šetřím přímo až úplně rovnou, že bych si koupil Soul Booster a přeskočil Arcane Boots, ale to se mi nechce moc věřit, protože co vy můžete udělat je, že si prostě koupíte Arcane Boots, pak si dokoupíte Vitality Booster a Soul Booster a akorát je disassemblnete a uděláte si z toho Soul Booster. Řekl jsem Soul Booster předtím, myslel jsem, že koupíte Vitality Booster a Point Booster a potom získáte z těch Arcane Boots, ne, teď si jedu koupit. Jasný, takže si koupím tady Arcane Boots a v podstatě teďka už čekám asi jenom na nějakých 7, vlastně 6 stovek na to, abych si mohl koupit Soul Booster. Potom uvidíte, jak to funguje. Už jsem to pár videích taky dělal, tuhle techniku, myslím, že to bylo zrovna za Death Prophetu poměrně nedávno, možná to bylo úplně minulý video, který jsem z toho dělal, že v podstatě akorát rozděláte ty bodky a potom z toho postavíte. Volně přijdete do Bloodstoneu a koupíte si Power Thready, abyste měli nějaký attack speed a víc životů. A pořád vidíte, že na top lane jsou tři hrdinové, na midu je jeden a mě tady nechávají absolutní free farm. A samozřejmě toho musíte využít. Rozhodně pomůže, když jste dobrý v lázitech. A vidíte, pro Kerryho je důležitý, aby v 10. minutě měl 50 last hitů. Což já nevím, jestli budu mít, ale rozhodně budu blízko. Vidíte, 45 last hitů v 10. minutě, když nejste na midu a neměli jste úplně kompletní free farm, je poměrně hodně dobrý, zvlášť v pub gamech. Samozřejmě na pro scéně je to poměrně standardní počet lázitů na tuhle dobu, ale v pub gamech se to nestává zas tak často. Samozřejmě mně se to stává poměrně často, nechci tady se nějak pyšnit nebo něco podobného. A tady samozřejmě, co se stalo, Slark je opravdu složitý zabít a to se mi teďka nevyplatí a umřu. Takže všechny ten můj free farm, který jsem tady dostal, rozhodně nepřišel vniveč. Teďka jsem ztratil peníze, za který jsem si mohl už skoro koupit Soul Booster. A to byla v podstatě další chyba našich supportů, nebo říkat samozřejmě jenom supportu, já jsem si to měl hlídat, ale je těžký si to hlídat, když Butcher dostane haste runu a může se k vám dostat fakt rychle. Cítil jsem se trošku možná silnější, než jsem ve skutečnosti byl a bohužel se mi nepodařilo zabít to Slarka, protože samozřejmě Slark je dost těžký na zabití, ale zase jsem si všimnul, že na botlane zase nikdo není, to znamená, že já se tam zase můžu vrátit a můžu zkusit nafarmit zpátky ty peníze, které jsem ztratil. Samozřejmě, když umřete na tomhle levelu, tak to není ještě zas takovej problém, protože se respawnujete rychle, to znamená, že nestratíte tolik peněz. A v podstatě se 73 base damage a s Arcane botkama můžu používat své static remnanty na dealování nějakého damage, což samozřejmě je další skill, který já maxuju. Některý lidi maxují i overload, ale já jsem spíš fanda static remnantu, protože vám to dovolí daleko rychleji farmit ty liney, jak si můžete všimnout, 75% životů těch creep je dole. Vy máte potom daleko jednodušší práci na zabití. Teď se tady mě chystá ganknout Slark. Samozřejmě, že je mu to k ničemu, protože můj ball lightning se z toho jeho pouncu dostane úplně bez problémů. Ale v tuhle chvíli jsem to backnul, protože jsem zase samozřejmě čekal, že na mě naběhne nějaký Butcher nebo něco podobného. Ale podíval jsem se na mě, zjistil jsem, že tam je Butcher a že tam jsou všichni hrdinové. To znamená, že si tady můžu dál v klidu vyměňovat rány se Slarkem. Dobrý je, že se ho nemusím bát, protože můj escape mechanismus je
naprosto bezchybný, v podstatě dokud mám manu, tak mě nemá šanci nikdo zabít. A teďka přejdeme k těm dalším dvou skillům, protože jste je určitě někdy viděli, já jsem to ještě nevysvětlil. Overload, v podstatě co se stane, vždycky když zakástíte nějaký kouzlo, tak vám to udělá na ruce takový zvláštní, v podstatě overload, dalo by se říct. A když tím na někoho zaútočíte, je to na jeden atak, tak mu zpomalíte mu attack speed, zpomalíte mu movement speed a dáte mu tím bonusový damage. Vidíte, tady to, přesně to, co mám na té ruce. Vždycky, když zakástíte kouzlo, tak se vám to tam objeví. A to, když na někoho hodíte, tak ho to samozřejmě zpomalí a dá mu to bonusový damage. A Ball Lightning, co dělá, že se můžete pohybovat takhle, jak jste to viděli. A je tam nějaký určitý. Teďka chvilku se vrátíme zpátky k returnu, protože vidíte, co dělám. Koupím si Soul Booster a udělám to tak, že změním ty Arcane Bot na normální botky a Energy Booster. To znamená, že v tuhle chvíli ve 13. minutě Soul Booster není úplně nejrychlejší, samozřejmě kdybych neměl ty dvě smrti, dostanu se k tomu daleko rychlejc, ale není to úplně špatný na to, že jsem nebyl na midu. Teď mám štěstí na runu, která mi dovolí mít regen a tady to si pamatuju. V podstatě, když dostanete regen za Storm Spirit, tak můžete hodně kástit full ball lightning. A co ten dělá je, podle toho jak daleko letíte, tak takovej to dá damage tam, kam přiletíte. Vidíte, takže mu to dalo nějaký damage. A teďka jsem zjistil, ne, jsem v pytli, a co se stane, odjedu. Butcher mě hukne zpátky a já odjedu znova. Na tohle si pamatuju. To bylo vážně úplně úplně zbytečný. Zase druhou stranu to byla zábava jezdit tam zpátky. Já se jenom s dovolením trošku napiju, vysychám mi malinko v krku. Tak, a mezi tím si tady prohlížím další lidi, evidentně. Divil jsem se, že Witch Doctor, což je další kámoš, nebere heal, protože aspoň jeden level healu byste měli skoro vždycky brát, ale on hraje supporty vždycky takovým zvláštním způsobem, že se nikdy nemůžete spolíhat na to, že je to support. Teďka jsem se rozhodoval, že tam vlítnu přímo mezi ně, ale viděl jsem, že tam není nikdo, kdo by mi pomohl, takže jsem si to nakonec rozmyslel. Tady to byl vážně těsný hook, na to si pamatuju. A rozhodně to nebylo mým příčiněním, že jsem se mu vyhnul, prostě jsem měl jenom štěstí. Ale vypadá to, že tady ta hra v podstatě bude já proti Slarkovi a kdo bude lepší carry, tak ten vyhraje. Protože ani Gondar, ani Butcher nejsou na tom natolik dobře, aby teďka v tuhle chvíli se mnou mohli soupeřit. A jelikož já mám strašně dobrý ten, strašně dobrý možnosti pozicování, tak vidíte, že prostě sice mě Butcher mě hukne, ale já se mu z toho stejně bez problému dostanu. A tím, že mám Soul Booster, tak mám poměrně dobrý health i mana regen. A ještě mám dokonce jedno Tango, který bych teoreticky mohl použít, ani nevím, jestli ho použiju. Ale teďka jsem se dole chystal ganknout Slarka, myslím, že to je, jo, protože modrý Darkseer je nahoře. Problém se Slarkem je, že když mu nahodíte ten Vortex, tak on má takový skill, jmenuje se to Dark Pact. A co to udělá, je, že když to zakouzlíte, tak to chvilku trvá, přesně tady to vidíte, tohle to se dělá. Veme to vám část životu a veme to nepříteli část životu, ale nejdůležitější je, že v tu chvíli, kdy to doběhne, tak to dispeluje všechny negativní buffy, všechny debuffy. To znamená, že se tím pádem zbaví i toho mýho Vortexu a nepojede úplný 3 sekundy, ale pojede třeba jenom půl sekundy, nebo nepojede úplný 2,5 sekundy, ale pojede třeba jenom půl sekundy, což rozhodně není dobrý. Tady mě ten triple kill trošku štvalo, protože kdybych ho dostal já, tak už jsem si mohl koupit svůj Bloodstone, což by v 17. minutě bylo vážně dobrý. V tuhle chvíli už bych měl mít Bloodstone, abych pravdu řekl, ale nemám, bohužel můj farm je lehce pozadu. Kdybych získal aspoň 2 killy z tohohle, myslím si, že už bych byl schopný si to koupit, ale všechno to vzal Nyx, což taky není úplně špatný, protože když se Nyx dostane ke svýmu Dagonu na 5. levelu, tak v podstatě žádná krystalka, ani Bounty Hunter a ani Darkseer
nebudou mít šanci. A v podstatě ani ten Slark, ale problém se Slarkem je, že Slark vždycky může utíct. Teďka v tuhle chvíli jsem se rozhodoval, protože musíte koupit Perseverance, abyste ji spojili se svou boostrem a vám to postavilo Bloodstone, tak jsem se rozhodoval, jestli koupit Ring of Health nebo Whetstone, ale nakonec jsem se rozhodl, že ten Mana Regen mi bude daleko víc k něčemu. Další item, v podstatě jste tam viděli a nevidíte to úplně, ale mohli jste si odvodit, že jsem chtěl koupit ten, koupit Orchid. Orchid of Malevolence. Hlavně kvůli tomu silenceu, abych to hodil na toho Slarka a on neměl jakým způsobem utíct. Za normálních okolností bych koupil asi Ginzu, nebo Sheepstick, jak se tomu říká, prostě to, co se jmenuje Sight of Vice. Ale teďka jsem si říkal, že ten silence bude pravděpodobně daleko důležitější, aby jsme mohli jednodušeji pikofnout toho Slarka a zabít ho. A nemohl nám utíct, protože 6 sekund, myslím, nebo 5 sekund, něco takového, podívám se na to, až to získám. Je poměrně velký silence. Ale já mám samozřejmě s takovýhlema itemama, jak už jsme si mohli všimnout v pár hrách, problém, že když je získám, tak je potom zapomínám používat, protože zvlášť s tímhle hrdinou, tenhle hrdina dělá v boji pořád něco, a je strašně složitý soustředit se ještě na to, aby dělal i něco jiného. Tak tady jsem akorát čekal na to, myslím na tu věžku nebo co se stalo. A v podstatě jsem si koupil Bloodstone. Takže já nevím, jestli mám vysvětlovat ještě, jak funguje Bloodstone, ale čím víc killů dáte, nebo čím více killů jste přítomni, určitý oblasti kolem vás, tak vám to dává charge, jak si můžete všimnout, tam je šestka teďka na tom, to se může zvýšit až v podstatě do nekonečna a čím víc toho máte, tím větší máte mana regen, vidíte, teď mám 12 za sekundu, což je poměrně slušný a tím větší máte i health regen samozřejmě, což u tohohle hrdiny ten mana regen je vážně, vážně důležitý a jelikož můžete být v podstatě vždycky úplně všude, dalo by se říct, tak těch chargí budete mít vážně moc. U Bloodstone se říká, že pokud se dostanete pod těch 6 základních chargí, tak je to s váma vážně špatný. Takže budu se snažit pod ně nedostat, ale samozřejmě se vždycky může stát, že se pod ně dostanu a bude to se mnou špatný. Tak teďka nevím přesně na co čekám. Ještě jednu věc, ten Meepo hráč a ten sniper nebyli moc dobrý. Jo, jenom aby to bylo jasný. Ten člověk si toho Meepa randomnul a nechtěl si ho repiknout, za což jsem si říkal, sakra, to bude špatný, protože Meepo je hrozně těžký hrdina na hraní a moc lidí ho neumí hrát efektivně, anebo ho neumí hrát vůbec a jenom s ním feeděj. A tady jsem byl domluvený s Nyx Assassinem, že to tady všechno rozsekáme a taky se nám to samozřejmě povedlo. Zase všechny killy získal samozřejmě Nyx, ale to v této fázi není důležitý. Důležitý je zabít jich co nejvíc a získat tu midvěžku, což se naštěstí teďka taky povedlo. Ještě tam běhá Bounty Hunter všude, myslím, že se nám podaří zachránit. Jo, clutch save. A Bounty Hunter umře, i když se nahodil Invis, tak dotíká na Maledict a nemá šanci. A samozřejmě Slark přišel do boje až trošku po boji. A jak jste si mohli všimnout, zase mu tam ten Dark Pact proknul a on nebyl stínutý vůbec od Nyxe. Ale díky mému Ball Lightningu jsme se z toho vyhrabali a všechny zabili. A Meepo to možná nepřežije akorát jako jediný. Ale to se nedá dělat, když v podstatě nemáte ten mikromanagement v ruce a neumíte moc dobře manažovat ty svoje jednotky, zvlášť u Meepa, když jich máte tolik, tak to rozhodně není jednoduché na hrdina na hraní. Ale jak vidíte, jelikož jsem byl u všech těch killů, tak jsem získal 5 chargí do Bloodstone, teďka jsem zabil dalšího hrdinu, získal jsem další, takže jich mám 12 a můj regen je vážně velký. A před chvílí jste v podstatě viděli, že tam byl Darkseer, myslel si, jak je v pohodě, protože má sprint, ale když hrajete proti Storm Spiritovi a jste někde sami a myslíte si, že jste v pohodě, tak ve většině případech v pohodě nebudete a umřete. Takže začínám Oblivion Staffou, abych si koupil Orchid of Malevolence a
udělal život Slarkovi o to těžší. To se taky přesně pokusím udělat, ale samozřejmě budu muset farmit. Ale v této fázi Stone Spirit je jenom o teamfightech a jenom o zabíjení hrdinů. Když jste 23 minut ve hře a máte Bloodstone, tak v podstatě vám nezbývá nic jiného, než lítat všude po mapě a zabíjet hrdiny. Jako třeba takhle. Bounty Hunter umřel, Slark bohužel uteče, ale to se nedá nic dělat. A vidíte, už zase, a jsem tam prostě hned. A i když mají sprint, tak Nyx měl opravdu dobrý stun teďka na tu krystalku i na toho Darkseera a tím pádem jsme mohli získat další dva killy. A už mám 15 chargí na Bloodstone a skoro 25 many za sekundu. Takže teď si v podstatě můžu dělat, co chci. Samozřejmě ten Slark by se rozhodně neměl podceňovat, protože i když máte hodně statů a hodně many, tak jeho skill, myslím, že je tam třetí, nevím přesně, jak se jmenuje, tak mu dovoluje brát vám staty. To znamená, že čím víckrát vás hitne, tím víc vám veme od každého vlastně jednu z intelligence, z agility i ze strength, vám veme jednu na každý hit a stekuje se to až kolem 10, to znamená, že můžete přijít až o 30 statů, což je hodně a trvá to 100 sekund, minutu, něco takového, možná 2 minuty, než ten debuff zmizí. To znamená, že to může být vážně, vážně velký deal pro vás. A teď jsem přemýšlel, jestli tam na ně naběhnout nebo ne, ale vidím, že se tam nabíhá Vol'jin a říká mi, jdeme do nich, to znamená, že já se připravuju s Ball Lightningem tam naběhnout a toho typana totálně zničit, což se taky stalo. Bohužel teďka ho huknul Butcher, ale on popnul Vondku a myslím, že Butcher na to doplatí teďka, nebo ne, nedoplatí, protože je tam Slark, a naštěstí misnul svůj pounce, misnul i hook, to znamená, že myslím, že nebude problém tomu Slarkovi uniknout, pokud se mu nepodaří teďka landnout ještě pounce na toho Vol'jina, což se nepodařilo, až teďka. Takže umřel, ale teďka na toho Slark doplatí a zabije ho Nyx. Teďka nevím, jestli se opravdu snažil zachránit tu krystalku, každopádně krystalka stejně umře, protože přede mnou se nikdo neschová. Tak je nutno dodat, že ten overload, který vám vlastně vždycky, když něco zakástíte, tak se vám objeví, tak funguje i na ten Ball Lightning. To znamená, že ve fightech, co budete potom ve výsledku dělat, je, že se budete Ball Lightningovat z místa na místo a na každý ten jeden Ball Lightning dostanete jeden ten overload. Takže ty paní budou pořád pomalý, budou mít pořád pomalý attack speed a vy budete dostávat pořád bonusových zhruba, když se na to podíváme, 90 damage, což je docela dost. V podstatě je to double damage teďka, sice je to magical, myslím. Je to magical. To znamená, že to bude reducenutý zhruba 25%. U Butchera ještě víc, protože ten má na to skill ještě, který mu dovoluje ještě větší magic resistance. Teďka jsem byl trošku pomalejší na ten svůj vortex, ale naštěstí nám neuniknul. A teď jsem zkoušel, jestli když tím projedete tím Ball Lightningem, tou zdí, tak jestli vytvoříte taky kopii a vytvoříte, jak jste si mohli všimnout. Co možná nevíte je, že když letíte v tom Ball Lightningu, tak můžete kouzlit Static Remnant, můžete kouzlit i Vortex, ale to samozřejmě nedává moc smysl, protože u toho musíte chvilku stát, ale můžete proletět někde, zakástit tam Static Remnant v tu chvíli a tohle bylo vážně, vážně těsně. Zakástit tam Static Remnant a letět dál, aniž by se vám ten let přerušil. Tak, teďka jsme tady gankli Slarka, já ho nechám chvilku mě hitovat, protože vím, že to můžu utáhnout. Sice nám, nezabil nám kurýra a já jsem získal svoje orkidy, ale v zápětí jsem umřel. Ale Slark by možná taky měl umřít, i když je dost možný, že mu teče. Ne. Jou, to byl
To byl hodně dobrý pounce. Slark samozřejmě, když ho nevidí nikdo z nepřátel, tak se strašně rychle regeneruje životy a má maximální movement speed. Takže tady to byla moje další smrt, naprosto zbytečná, neměl jsem ho nechat do sebe hitovat, myslel jsem si, že to utáhnu a že mezi tím stihneme zabít. Mezi tím ho vlastně stihnou ostatní zabít, ale bohužel se tak nestalo. Naštěstí s tím Bloodstonem, ze kterého mi zmizelo sice poměrně dost chargí, ale zas na druhou stranu jak se tomu říkám, zas na druhou stranu jsem byl vážně rychle respawnutej. Teďka si mě tam přitáhli k ním, což byla chyba, protože kvůli tomu umře Slark a teďka umřou i v ostatní. Krystalka, Butcher umřel na Maledict a Dark Seed uteče. A to není zase takový problém, zabili jsme jim Slarka, zabili jsme jim Butchera a zabili jsme jim i Krystalku. To znamená, že bychom měli postupovat na mid a zkusit jim dát tu tier 2 věžku, když je ještě mrtvý Bounty Hunter. Myslím, že se o to i pokusíme. Nevím, kam se teďka chystá Meepo, protože byste nám sem určitě hodil, ale asi si říká, že bude farmit nebo něco. Piknul jsem i Power Thready, abych měl o něco trošku víc životů a samozřejmě vám to taky přidá poměrně dost attack speedu, což je na tomto hrdinovi taky důležitý, protože až si koupím Ginzu, tak se dostanu do fáze, kdy můj base damage bude poměrně vysoký a já budu potřebovat ho používat i jako dobrý damage deal, protože všechno tady to je magical. Vidíte, magical, magical, magical. Tady to nedává damage, ale tady to je taky magical. To znamená, že je důležitý, abych ty hrdiny zabíjel co nejdřív, protože pak se může stát, že si koupí nějakou hůdku třeba nebo něco podobného a bude daleko těžší je zabít. To znamená, že budu muset používat hodně normálně svůj standardní attack damage. Myslím, že dokonce teďka, ještě před Ginzu, před Kind of Sight of Ice, jsem se rozhodl, že si koupím Linkeny. Protože co dělají Linkeny, je, že jednou za 10 sekund bloknou nějaký spell, který na vás bude. Což je hodně dobrý, funguje to na track, funguje to na shuriken, bude to fungovat na všechny ty, na frostbite krystalky, bude to fungovat na Slarku Pounce, bude to fungovat na, myslím, že na, ne, na Butcherův Dismember to fungovat nebude, protože to není. To vás, nevím, jestli vám to bude dávat damage, ale rozhodně to bude fungovat. A tady to byl dobrý kill. V podstatě vidíte, jsem byl na midu, věděl jsem, že Slark by mohl utíct tomu Nyxovi a v podstatě hned instantně jsem tam byl, hodil jsem mu Vortex a on umřel a už jsem zase na 17 chargích Bloodstoneu a ještě mám v záloze Aegis of Immortal. A tohle je právě to kouzlo toho Storu Spirita v této fázi hry, kdy si vlastně můžete dělat, co chcete. Třeba jako tohle, divnout za tier 2 věžku a Butcher, který si myslí, že je naprosto v pohodě, ve skutečnosti vůbec v pohodě není a je úplně, úplně dočista mrtvej. A proto mám rád toho Storm Spirita. Tam potom přijde, teď si pamatuju, jeden dobrý fight, u kterého hodně dobře uvidíte, že v podstatě ten Storm Spirit pořád něco dělá v tom fightu, pořád se hejbe ze strany na stranu, pořád používá spely a podobné věci. Náš Witch Doctor evidentně pick-upnul Shadow Bladeu, protože co můžete udělat je zakástit to jeho ulti a potom použít Shadow Bladeu a nikdo vás neuvidí a vy to ulti pořád můžete channelovat. To znamená, že je to poměrně oblíbený item, když nehrajete Witch Doctora jako úplnýho supporta. A v této fázi to v podstatě vypadá tady taky dobrý kill. Vidíte, v této fázi si můžu dovolit jet tak daleko, že to dá i hodně solidní damage, ten Ball Lightning, když někam přijedete. Samozřejmě pořád nesmíme zapomínat na to, že je tady Slark, s kterým jsou vždycky problémy, ale Slark je naštěstí mrtvý. Bohužel Nyx umřel, protože ho Butcher huknul.
ale myslím, že za toho Slarka to určitě stálo. I když teda Slark nemá moc žádný itemy, tak pořád je to nebezpečný hlína, protože ty jeho disably, to, že vám může dávat damage po poměrně dlouhou dobu, i když je neviditelný, tak je silný. A potom, když na sebe nastekuje ty vaše staty, který vám sebral, tak vám bude dávat i hodně, hodně velký damage. Takže teďka akorát čekám na to, až mi doběhne pár peněz, abych si rovnou mohl koupit Linkeny. Ale teďka nejsem jistý, kolik přesně Linkeny stojí, já na to kliknout nemůžu. Free kamera. Tak kolik stojí Linkeny? 575. Takže čekám jenom na to, až mi doběhnou nějaký peníze, ne? Prodám montku a koupím si ty Linkeny rovnou. Pošlu si je na kurýrovi. I když co bych v podstatě mohl udělat je vletět do báze Bolt Lightningem, vletět zpátky a za chvíli bych měl celou manu zregenerovanou. Ale to nevadí, pošleme si to takhle pěkně po kurýrovi. Mezi tím tady zabijeme jeden stack Enchantů. Tady ty draci jsou ty z Enchantů, který dávají nejvíc peněz. To znamená, že se je opravdu, opravdu vyplatí zabijet. A jak vidíte, můj damage už je na 200, což je poměrně dobrý na inteligenčního hrdinu. To znamená, že váš attack damage, myslím, váš normální damage, který máte, bude taky poměrně důležitý zdroj damage, zvlášť třeba i pro toho Butchera. A teďka myslím, že tady pick-offneme Starka a Stark toho už musí mít dost, protože tohle se mu stávalo poslední dobou hodně často, ale jak říkám, tady to můžu vypnout, jak říkám, je důležitý tohle dělat, aby se Slark nerozjel. Meepo má Aghanim, jak tak vidím, což není úplně špatný, nehraje ho úplně špatně na to, že pravděpodobně ho hraje možná tak po druhý v životě, tak ho nehraje zas tak špatně. Nezdá se mi, že by feedil nebo něco takového. Když se podíváme na Gold Graph, tak a na XP graf, tak máme hodně, hodně velkou výhodu. Bohužel, ale nemáme moc damage. To znamená, že je poměrně těžký. Máme hodně, hodně single target damage, jakože Nyx, když na někoho zautočí, tak ho může rychle zabít, jenže potom už vůbec nic neudělá a hned umře. Což může být podstatný problém pro něj. To znamená, že pořád ještě by nás ten Slark teoreticky mohl rozsekat. Vidíte, teďka ho úplně zmizel tím Dagonem, ten Nyx. V tuhle chvíli jsem si říkal, cože, on si hodil Invis, nebo co se stalo, ale ne. Jediný, co se stalo, že umřel. Vidíte, je to jednou za 20 sekund, jsou ty Linkeny. Takže není to každých 10 sekund. To by bylo asi až moc imba. A tady to prostě totálně rozsekáme. Kdybyste to nevěděli, tak ten overload, který použijete, dává i AoE damage. To znamená, že když tam je víc lidí, tak i tím samozřejmě taky můžete zabít. Bohužel teďka v této fázi už má Slark Blinkregru a zabije Nyxe. A teďka je to v podstatě boj mě proti Slarka. Proti Starkovi. A jak vidíte, co dělám, používal jsem ten Bolt Lightning, hejbal jsem se ze strany na stranu, abych mohl používat pořád ten Overload a v podstatě jsem ho rozsekal. V této fázi už jsem byl pevně přesvědčený, že jsem daleko lepší carry než ten Slark, protože jsem ho v podstatě solo killnul i s těma jeho všema možnýma schopnostma úniku a podobných věcí jsem ho dokázal zabít. To znamená, že v podstatě tenhle fight rozhodnul o tom. Huhu, utíkám, utíkám. A 60 many za sekundu. V podstatě bych se možná mohl dostat až do báze teďka. Nevím přesně, proti čemu prokly ty Linkeny. Myslím, že to možná mohl být i Shuriken, což mi mohlo zachránit život. Ale možná to byl jenom trek. Každopádně Storm Spirita je vážně těžký zabít, jak si můžete všimnout. Takže asi budeme čekat na to, až se respawn Nyx a potom všechny zabijeme.
a tuhle hru ukončíme z největší pravděpodobností, takže si tady dáme trošku farmu. Myslím, že se ještě k tomu sheepsticku eventuálně dostanu. Stojí asi kolem taky nějakých 5 000, 5,5 možná, o něco míň. Myslím, že stojí 4,5 000, jak vidíte, jsem se vzal mi tamhle 11 statů, což je v podstatě celkem, jsem přišel všude o 33 statů, což je docela dost pro hrdinu, pro kterýho je tak důležitý jeho staty, hlavně je mana pool, abyste měli hodně many na všechny ty vaše ball lightningy a podobné věci, které používáte, tak je poměrně důležitý, abyste měli všechny staty. Sark nic neudělal a utek a ještě teďka umře, ale bohužel vidíte, nahodil Dark Pact. Měl jsem možná počkat až na to, kdy ten Dark Pact v podstatě jakoby doběhne do konce, až potom se uměl hrodit ten Vortex. Ale nevypadá to, že bychom s tímhle fightem měli nějaký problém. Jste si nahodit sprint Darkseer, ale rozhodně mu to vůbec nepomůže, protože teď jsem si myslel, že tam dojedu, ale měl jsem asi 150 many, takže zas tak daleko jezdit nebudu. Ale než se dostanu do Secret Shopu o tamtoť, tak už budu mít přes 50% many, nebo než se dostanu k Secret Shopu, ne do něj, že tam nic kupovat nejdu, tak už budu mít tolik many, že s ní nebudu vědět, co by. Protože 65 za sekundu je poměrně dost. A tenhle hrdina je vážně, vážně zábavný. Můžu ho každému doporučit. Kdybych samozřejmě měl nějakou radu, tak hrajte ho na midu, hrajte ho s botlou. A v podstatě ty itemy, určitě Bloodstone jako první, vždycky, nekompromisně. Ale Orchidy a Ginzu a Linkeny, v podstatě to přizpůsobte té vaší hře, co potřebujete. Když budete potřebovat Orchidy, kupte si Orchidy. Když budete víc potřebovat nějaký Magic Disable, tak si kupte Linkeny. Když tam bude třeba nějaký stunner nebo něco takového, který by vám nedovolil vodball lightningovat se pryč, což je vaše nejdůležitější možnost vlastně úniku, tak je dobrý mít ty Linkeny, protože ten stun na vás přistane, vám to nic neudělá a vy se o tam teď budete moc bez problému dostat pryč. Masivní fight a jediný, co se stalo, je, že v podstatě celý Radiant tým umřel a teďka už to vypadá na to, že to ukončíme a zabijeme Trun, ale myslím, že si ještě předtím půjdu koupit Sheepstick Ginzu, protože mám 6800 a chci mít co nejvíc itemů, takže akorát prostě Ball Lightning až do Secret Shopu. Koupím si všechno, co potřebuju. A teďka Ball Lightning možná zpátky. Ne, nebudu se Ball Lightningovat, budu se Ball Lightningovat. Trošku se budu Ball Lightningovat. A pořád mám přes polovinu many. Takže myslím, že tahle hra už byla před koncem tak. Teda před koncem, tahle hra byla u konce už tak před 10 minutama. Ale jak vidíte, 83 many za sekundu. Hned tak nikdo nemá. Teď ani nevím, kam jsem doletěl. Prostě jsem šel, jo, já jsem šel pušovat tady tu lineu. Už vím, proč jsem sem letěl. Prostě jsem tam jenom nakliknul. Ani mě nezajímalo, co tam je, nebo jestli tam někdo je. Chtěl jsem jenom pušnout tu lineu, což je pravděpodobně už zbytečný, protože rozhodně nepotřebujeme mega creepy k tomu, aby jsme tuhle hru ukončili. A možná jsem si radši měl jít do jejich shopu koupit ten sheepstick, abych měl takový ten pocit, že mám zaplněný celý inventář poměrně dobrýma itemama. Ale myslím, že to ještě udělám, takže se nestrachujte. A možná dokonce jednou i ten sheepstick použiju. Já neviděl jsem se, abych pravdu řekl, neviděl jsem, že bych někdy použil ten Orchid. Možná až teďka? Ne, ani teďka jsem Orchid nepoužil.
Tak nevím, proč ho nepoužívám. Asi mám něco proti orchidu. Teď já jsem utek a sniper za to zaplatil a umřel. To se tak stává, když vy můžete utíct, tak většinou za to ostatní zaplatí a umřou. Už si sakra koup ten sheepsick. Chci vidět, jaký budu mít mana regen, protože bych se rád dostal aspoň na stovku. A tohle můžu udělat v podstatě vždycky, když mě Butcher hukne. A teďka možná ho ještě zabiju. Silence. A vidíte, použil jsem orchidy. Konečně. A teď si to konečně koupím. 92, takže to je skoro stovka. Možná použiju i někdy Ginzu? Ne? Rozhodně to tak nevypadá. Možná teďka. Uběgaj! Uběgaj! A tohle je konec zápasu. Takže se mi podařilo neumřít. Už asi 25 minut. Možná 20, těžko říct, nebudu přehánět. A tohle byla hra za Stone Spirita. Vážně zábavný hrdina. Takže pokud si ho někdy chcete zahrát, tak to můžu určitě jenom doporučit. Vidíte, 603 Gček za minutu je vážně hodně. To je vážně, vážně hodně. Já vám děkuju a uvidíme se příště videa. Mějte se.